Moši, moši, u dalšího videa ze hry Bleach Brave Soul a dneska tu máme letní summons nebo vacation summons, na který jsem se dlouho těšil a mluvil jsem o něm také v předešlém videu na svém kanále, kde jsem mluvil nejen o vacation summons, ale o postavách, které se blíží. Určitě se na to podívejte. A já už to nebudu prodlužovat letní postavy, na které jako pak už jsem se hodně těšil. Máme léto, takže opět jako minulý rok, ty zvace na Bridge Soul, tak byly, jsou opět letní postavy, když minulý rok byly na konci srpna, kdy já jsem teprve začal Bleach Brave Soul hrát. No, tento rok mi to překvapilo, že jsou tady hned na začátku. A jaké to vlastně postavy jsou, tak je to, opět zopakuju, když jsem to říkal, i když v jiném videu, ale předešlém, ale opět to zopakuju, tak máme Vacation Summons, máme dvojitou šanci, Double Chance to get 5 star, nebo dvojitou šanci na pětkovou postavu. Máme novou letní postavu Riruku, Neri, anebo tady ještě se nám objeví Nemu. Bomba, úplně tři nové ladies, které jsou fakt boží. A opět tu k tomu můžeme, a kromě těchto tří letních postav, tak je tu možné získat i pětkové letní postavy z minulého roku. Na to se můžeme podívat, dáme detaily. No, 6% na to. Máme tu ještě Yoruichi, Byakuyu, Renjiho, Retsu, neboli Unohanu, kdyby někdo nevěděl, Soifon, Rangiku. To jsou další postavy, které můžeme získat z minulého roku letní a jak vidíte, všude je napsané verze Switchun. Já se omlouvám za menší střih, jak bychom byli vyrušení. A jak jsem říkal, tak je to svícující verze, jsou tu, takže i jak trojkové postavy, které tu máme, Renjiho, Orihimeru, Kibako nebo Ichiga, i čtvrkové u Retsu nebo Unohana nebo Rukia je letní podobě. Je samozřejmě i letní, je letní event nebo quest, nemůžete získat taky letní postavy a tu čtvrkovou Rukiu, anebo když odehráte získáte 500 000 bodů, tak můžete dostat pětkového letního Toshira. Já už samozřejmě nějaké letní postavy, tu Rukiu třeba mám a z minulého roku už mám trojkové Ichiga a Renjiho, pokud se nemýlím. Kudy použijeme Spirit Orbs? Použijeme 500 Spirit Orbs, já vím, že to není moc, ale protože na postavy, které by měly být a o kterých jsem mluvil ve předešlém videu, tak si šetřím hodně Spirit Orbs. A dneska použijeme tedy na ty letní postavy 500, doufám, že budu mít štěstí, získám aspoň minimálně jednu z nových postav, ale za každou pětku budu rád, ale chtěl bych tu letní, ale hlavně nějakou novou. Jestli to bude Nemu, nebo Nelie, nebo Ryuka, to už nechám na svém štěstí a hlavně chci, aby to byla, nejvíc, co bych asi fakt chtěl, je Nemu, nebo Nelie, nebo Nelie. Takže to by asi Nel, vždycky říkám Nel, tak Nel. Tak to jsou dvě asi dámy, které bych chtěl získat. Tak já to nebudu prodlužovat, dáme multisummons 250. Řekl jsem 500 Spirit Orbs, takže jdeme na první. Tak, co nám přinese štěstí. Pak dáme pojedné. Tak je to 4. Tak asi nebudeme mít štěstí dneska. A je to Rukia, OK. Tu už mám z eventu. Orihime, tu ještě nemám ani jako trojku, dobře, dobře. Čtvrková Retsu neboli Unohana, OK. Já ji znám jako pod jméno z Bleach, jako z anime Unohana, určitě Unohana. O, máme Ichiga. Opět Ichiga, doufám, že neslyšíte ten zvuk od repráku. Opět. No tak, aspoň jednu pětkovou, máme tu novou postavu. To není možné.
Jo, si pěkná, OK, ale chce to pětkovou postavu, jo? Rukia. Samé čtyřky, jako, to není možné. Orchime, OP. OK, OP. No, tak to by bylo Smoothie Summons, protože asi mám podaný inventář, ano. Tak to střihneme a hned se pro vás to bude chvilka. Já si inventář nebo zbavím nějakých charakterů, který už mám hodně. A mám více místa a půjdeme na solo nebo no, solo summons, neboli po 25 spirit ospudu. Takže já se mezi tím zatím loučím a uvidíme se za chvíli. Takže jsme zpátky a jdeme začít solo neboli jednotlivé summons po 25 spirit ohs. Bude jich opět 10, nebude 250 dohromady, že bude 500 spirit ohs. Takže doufám, že nějaké ty pětky. Tak jdeme na to první. Ne, trojka. Urychíme, OK. Jdeme na druhý. No tak, aspoň jednu pětku, nebo no, a hlavně tu novou nějakou. Že by? Čtyřka, tak mi na ti... Na... Třetí pokus. Doufám, že padne něco dobrého. Opět trojka. Byakuya, to jsme nedostali ani předtím, multi summons. Tak jdeme čtvrtý pokus. Ta bože, je to pětka. Ne, prostě ne. Ichigo. Že bych já neměl štěstí teďka. Tak aspoň u dalšího samo, co chci mít jako. Ne? Ruky já, OK. To není možné, dámy a pánové. Máme šestý summons, pokud se nemýlím. A nedostali jsme ani jednu pětku. Možná někdo má také štěstí, že prostě jsem viděl videa, že použil jenom pár spirit orbs a už dostal hned tři pětky a já takovou smůlu. Sedmý summons. Letní. Urchime. To prostě není možné u mě, ne, prostě nedostanu žádnou pětku. Osmi summons. Ne, trojka. Jak já. Takže předposlední devátý summons dnešní. Co nám to přinese? Ani ten nám nepřinese. Takže jo, jdeme na poslední summons. Má nemůže mi teda pětku, si toho moc. Poslední summons v dnešním videu. Z letního vacation. Letního vacation, jsem řekl zase něco. Ne! Čtyřka, dámy a pánové. Takže ne, vůbec jsem neměl štěstí, možná ještě zkusím nějaké to štěstíčko, ale já si myslím, že pro dnešní video to bylo všechno. Použil jsem 500 Spirit Orbs, moc se mi víc nechce použít, možná ještě použiju nějakou tu stovečku, uvidím, nebo 250. Může Bůh ví, ty nové postavy, které jsem mluvil a které v předešlém videu vyjdou, takže se na to můžete podívat. 500 Spirit Ops a ani jedna pětková postava, jak z minulého roku, tak ani z dnešního. Jsem trochu zklamaný, ale co nadělám, říkám, zkusím to možná ještě později a asi, to bude asi pro dnešek všechno, já se s váma loučím a užívejte si léto a u dalších videí, čau!
Ještě než skončí video, tak jsem se, jak jsem říkal, že si rozmyslím, jestli dokonce summons, vacation summons použiju ještě nějaké spirit orbs, tak se taky stalo. Rozhodl jsem se použít ještě dalších 500 spirit orbs, abych řekl pravdu, dámy a pánové, tak... Ne, nedostal jsem ani jednu pětku, takže výsledkem je, že jsem za celý vacation summons, neboli letní summons, kde byly nové postavy, Nel, Nemu a Riruka a plus zde mohli jste získat i ostatní postavy z minulého letního summons, jsem nedostal ani jednu, takže celkově náš výsledek je 1000 spirit orbs na tenhle summons a žádná pětka. Viděl jsem videa, kde lidé použili též tolik 2000-3000 spirit orbs a nedostali pětku, já jsem teda mezi nimi, což mě mrzí, ale hlavu vzhůru doufáme, že aspoň v dalším novém summons u nových postav budu mít štěstí a to by bylo vše, co bych chtěl říct a já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se v dalších takovýchto videí. Čau!